Já mám teďka před sebou vzácnou osobnost pana profesora Pavla Pavka, který je v týmu Pepi Zimovčáka. Tak pane profesore, jak se vám jede? No, jede se nám velmi dobře. Nebýt tady malé přepršky u Uherského Hradiště, tak jedeme pořád po slunci a v teple. Je to krásné. Dneska jsme jeli z Karlovy Studánky sem, asi 180 km, ale je to v pohodě. A všude jsme byli přijati v těch městech, kde jsme zastavili, velmi dobře a pozitivně. A lidé si uvědomují, že je to charitativní akce a že je třeba podpořit takovouto akci, která má za cíl pomoct dětské onkologii. No a vy jste už nějakou akci jeli s Pepou už po několikáté, byste někde aj... Jel jsem už několikrát a třeba v cizině jsme jeli ve Španělsku. Pepa objel ty tři největší profesionální závody cyklistické na světě. Tour de France, Giro d'Italia a Vueltu, co je ve Španělsku. A já jsem s ním měl tu Vueltu v tom Španělsku. To jsem měl čas a byl to pro mě velký zážitek. Je to borec mimořádný. Já také jezdím na tom vysokém kole. A jenom člověk, který jezdí na vysokém kole, umí ocenit ten jeho výkon. Protože normální kolo, to je poloviční výkon proti tomu, co podává. No a stačí mu normální cyklisti tomu Pepovi? Já jsem si myslím, že on má takový záběr úžasný, on má, že... On má výdrž obrovskou, ale tak mít normální cyklista by mu nestačil. My tím, že jezdíme na těchto závodních kolech, tak to je taková výhoda, že mu stačíme. Teda. No, ale myslím si, že kdybychom nás někdo posadil na jeho kolo, tak skončíme velmi rychle. No a jak jste zdolávali Praděc? No Praděc jsme vyjeli krásně všichni a měli jsme za sebou už asi 170 km a pak ještě jsme si dali ten Praděc. Tak... Počasí tam bylo dobré? Nebo? Krásné, krásné. Viděli jsme daleko do kraje. A... Tak to má zase svou výhodu, že jsou tam velké kopce, tady je krásná rovina, zase to, každá část země má svoje. Ale ještě bych vzkázal těm vašim čtenářům nebo divákům, že mnozí lidé jezdí do Alp, k moři a neznají vlastní zemi. My tím, že nejdeme jenom po hlavních cestách, tak jsem viděl věci, které ve svém žití ještě jsem neviděl a takové okresy a kraje. A radím lidem, aby vzali. Radím lidem, aby vzali kolo a projeli si tu naši vlast, která je překrásná. Takže já vám děkuji, já vám blahopřeju a držím vám palce, až to všechno dobře dopadne. A ještě prosím vám na zdravotní stav. Je to všechno v pořádku, nebyly žádné nějaké zdravotní potíže? Pepa jednou spadnul a zlomil, ale naštěstí ne ruku, ale řiditka. A to se svařilo a jede se dál. Tak děkuji a všechno dobré vám přeju. Prosím.